Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Planet Zoo a po dlouhé době se teda vracíme k téhle hře. Minule, když jsem vlastně maličko ukazovala hru, tak to byla ještě taková ta alfa verze. Říkala jsem si, že natočím víc videí, ale oni mezi tím tu alfa verzi zavřeli, takže jsme měli smolíka. Říkám, OK, no ale ona ta hra už jako běží docela dlouho, ale říkám, teď jsem měla série. Tak to asi nechám, teď to nebudu natáčet, ale udělám to až po těch sériích, který už tady mám dotočený samozřejmě. A my si uděláme sandbox. Víte proč? Protože tam máme neomezený prachy, můžeme si tam tvořit všechno, co chceme a je to parádní. Takže jdeme si udělat vlastní zoo. Co chceme? Traviny, poušť, tropický, mírné podnebí, já nevím, bych dělala asi tu Evropu. Pojmenovat zoo, sakra. Angelky zoo. Tak. A abych vám řekla pravdu, já už jsem to dlouho nehrála, takže absolutně nevím, čím se co dělá, takže doufám, že mi omluvíte tuhletu moji, dá se říct, trošičku neschopnost. Vím, že si to tady můžeme stopnout, aby nám nechodili návštěvníci, protože pokaždý, když člověk udělá nějaký ten výběh s těma zvířátkama, tak už automaticky chodí lidi. No a tady máme teda náš terén, docela veliký, takže člověk si může docela dost pohrát. Říkám, peníze, všechno je bez omezení, takže člověku to udělá radost. Tak jdeme asi udělat nějakou tu základní cestičku, aby ty lidi vůbec mohli jít dovnitř a mohli se trošičku kochat. Tady se mi nelíbí to, a počkejte, ta tloušťka. Šířka je tady 4 metry, ale co je tady tím pádem tam? Ne, to bude víc, to bude víc, to bude možná tak 8. A možná jsem se i trefila. Možná je to trošičku širší, ale můžeme to pomaličku snížit na 7. Protože nepotřebujeme takhle tlustý všechno. Tak, tady uděláme si nějaký ten začátek. Vím, že se můžeme udělat, čekejte. Já nevím, jak se to dělalo, takže všechno promačkat. A možná tady ještě něco zmáčknu, co nemám a už to nevrátím zpátky, takže počkejte, radši nebudeme riskovat. Radši nebudeme riskovat. Tak uděláme si tady cestičku. No a asi bych řekla, že začátek dobrý. Co mě teda štve, je to, že nemůžu vyplňovat tu krajinu úplně takhle plnou. A kdybych si tady chtěla udělat nějaký pidi altánek nebo něco, tak ne, nemůžu. Prostě je to strašně takhle omezené, nebo možná to nějak jde, jenom já nevím. Takže dáme krok zpátky, tohle jsem vám chtěla jenom ukázat. Jak to vypadá. Když tohle by nebylo úplně špatný, takže tohle necháme. První věc asi, co jim tady uděláme. Zařízení. Je, můžeme si vybrat styl, jaký chceme, ale mám pocit, že to budeme dělat tak, že tam dáme všechno, co jde. Uděláme tady bankomaty. Máme tady 3, když člověk prostě přijde. Tak první, co může udělat, je si vybrat prachy. A další věc, tady budou záchody, ale mám pocit, že je nebudeme dělat úplně na začátku. Tu uděláme radši spíš koše, kde je nějaký takový koš? Napíšeme koš. Koš? Nic, co nenajde? Tak OK, máme hledat sami. A to asi nebude v občerstvení. Záchody, jídlo. Dáme všechno. Očkejte, to je koš? Ne, to je schránka na dary. Tohle taky budeme potřebovat. Ale já bych potřebovala. A to je ta schránka na dary. Já už jsem zmatená, kde co je. To bude úplně někde jinde. Ale myslím, že to všechno fungovalo. Tady je. Že to šlo vlastně napsat nový koš 4. OK. Tak tady dáme koš. Tady hned vedle třeba taky. Nějaký lavičky 100% uděláme, aby si mohli kde sednout, odpočívat. No ale já nevím, můžeme zkusit udělat nějaký ten začáteční výběh. Máme na výběr všechny zvířatka, které chceme. Jen je trošičku těžší jim udělat ten jejich domeček, takže to si člověk pak může vyřádit výběhy.
Tak. Čekaj, co to tady mám? Proč tady mám DLC? Já nechci jenom DLCčka. Já chci úplně všechny. Tak, bariéry. Tady záleží vlastně teda, co chceme. Já nevím, možná uděláme si zebry, jenom tak pro srandu. Je to taky příjemný. A uděláme to takhle. Já už nevím, jak se to přesně dělalo, abych to nemusela přepínat, takže já se fakt omlouvám. Ty, kteří to hrajou, tak teď pak musí jako strašně bolet to, co vidí. Ale já už si to fakt nepamatuju. Tak. Tak, a teď uděláme... A končíme to tou... A ne, je to ono, co mi to dělalo. Ono to jde nějak udělat, takže já nevím, možná to nějak zjistíme, jestli ne. Tak sakra. To by byl problém, anebo bysme to mohli udělat ještě takhle. No, a tím pádem bysme to možná i vyřešili, jo? A ne, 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 tam je díra. Tam je díra, já nechci díru. Už by hned chodili ošetřovatelé. Kde to mám? No, tady. Nemusí být pekulatej, to je úplně jedno. Zebry to budu mít rovný. Tak a teď děláme nějaký tady vrata. Tohle bude teda jenom pro ty zaměstnance, takže musíme to tady nějak pak spojit. Aby jim tady mohli dávat jak jídlo, tak vodu a tak dále a tak dále. Takže rovnou to asi spojíme, protože já už vím, že já bych na to zapomněla. Měla bych pak smolík. Chceme to hubený. A pak tady musíme dodělat cestu pro ty lidi, pro, já jsem chtěla říct zákazníka, když jako, jo, dá se to tak říct. Protože oni tam vlastně nemůžou ťapkat tady, to by měli smolíka, takže mu doděláme cestu sem. Ale dá se říct, mají blízko přístup. Tak. Tak. Tohle se mi nelíbí a musím cítit, jak se tohle, bariéry. Jak se tohle mění? Já myslím, že to šlo takhle. A pak se člověk kliknul na tohle? A nebo jsem to vymazala? Lidi, obusím, co jsem udělala. Já jsem to fakt vymazala. Lidi, pomoc! Ne, ne, tohle nechci. Je, já už jsem zmatená, vidíte to? No, já chci, aby se to udělalo tímhle. Proč to nejde? Tohle nechci. A to je to, někdy to prostě blbne. A už? OK, nevím, jestli to udělal, ale nějak už se to povedlo. 100% myslím, že potřebuju větší to sklo. Takže my to ještě zvětšíme, to už si snad budu pamatovat, jak se to dělalo. A radši větší než menší. Aby mi tady zebry neskákaly. Tak, když to pustíme. Kde máme zoo? Počkejte, počkejte, ale proč? Jo, my musíme mít středisko, já jsem zapomněla, takže... Teoreticky teď to asi ani nějak nevadí, že to mám zapilý, protože žádný zvířátka... Ano. Hele, a dělo mě tady automaticky chatu, kdybych nevěděla, ale já si dám tu lepší, protože tady máme prachy zadarmo. Takže dáme znova cesty. No a samozřejmě tohle musíme oddělit, protože normální lidi prostě nepotřebují vidět ty věci pro ty zaměstnance, že by je to mohlo štvat, že si jim to nelíbí, takže my to pak tady můžeme i trošilinku zhezčit. Aby to nevypadalo tak ošklivě. Tak, já bych tady tak strašně chtěla mít velkou cestu, uděláme to takhle. Okej. Okej. Tohle nebylo špatný. Tak. Tohle nebylo špatný. Tady mají takovou tu kuličku. A tady uděláme pro ty zaměstnance, kde to je, zařízení. Tohle pro zaměstnance. Já nevím, jakou si zvolím, jaký ten styl. Já bych asi možná... Nějaký ten úplně jakoby klasický. Co je tohle? To je veterina. Ano, já vím, že potřebuju tohle
To jsou karantény, všechno tohle budeme muset stejně sem dát, všechno tohle prostě člověk potřebuje, aby mohl vůbec fungovat, jinak to nejde. Klasický styl, to je pěkný. Jenom zase s tím, jak se to otáčelo. Tak. Posunout. Tak. No. Tohle člověk už má. Karanténa, asi dáme tu velkou. Ale nám se to tady nevejde všechno, takže tohle dáme takový ten výběh pro zaměstnance. Počkejte, já jsem to zavřela nechtěně. Co tady ještě můžeme dát? Výzkum, to je taky dobrý, ale všechno velký, no, ale tak my to potřebujeme. Ale to je ten jiný styl, no, okej, okay, nevadí. Jak by to, obchodní středisko, veterina, to je velikánský. Tohle je výzkum, no já nevím, já bych to možná dala pryč. Já bych to dala prostě na ten styl stejný, aby nám to tady pasovalo. Tak, tady máme výzkumné středisko... dílna. No. Klasická. Klasická dílna, asi to dáme sem, možná to i otočíme. Já vím, že to šlo nějak otáčet. A takhle, takhle, jo! Tak, středisko, nějaká ta dílna tady je. A co s tou karanténou? Počkejte, já jsem dala tady malou. Ona je i velká. Já už nevím, co jsem sem dávala totiž. To je dílna. A my potřebujeme tady dát... tu chatku. To dáme trošičku dál. Spojíme teda samozřejmě s cestičkou. Stačí nám už asi menší. Tak. Všechno musí mít cestu, jinak ten ošetřovatel tam prostě nepůjde. Tak, musím se podívat. Výzkumné středisko dílna. A ty dílny možná i větší, nebo takhle největší víc, protože aby se tam vyšlo víc lidí. Sakra, lidi. Už se ztrácím. Co to je? Karanténa. To jsme taky potřebovali. Karanténu 100% pro zvířátka. A my uděláme víc asi těch dílen. Kde je? Dílna. To už je hezčí. Já mám zase ošklivou. Tam to vymažeme. Tak, ale já bych ráda, aby se to spojilo. Halo? Tady se to spojí, ale tady ne. OK, tak možná tomu vadí tohle. Vyhodíme. Co jsem tomu udělala? Já nechtěla úpravu. Já chtěla úplně přesunout. A ono to fakt nejde, takže to musíme dát nějak takhle. A hned tohle vypadá líp. Takže musíme udělat další. Já vím, že to jde nějak i skopírovat. Přesunout, posun... duplikace! Tohle jsem chtěla. A znova to otočíme. Já bych to ráda... A, už je to spojený, OK. Dvě dílny. Já nevím, jestli na to zatím určitě bude stačit, ale... ještě musíme udělat tu karanténu, takže znova tady vybudujeme nějakou cestičku a pak to tady ještě nějak zhezčíme, prostě to nemají jenom takhle ošklivý, jinak oni jdou ještě stahovat i DLCčka. Takže všechno jde, všechno jde. Takže cesty, a ne, to už máme. Jo, jinak kdybyste slyšeli tady hřvát Birda, tak je to teda můj anduláček, on občas, když mě slyší, tak se musí přidat. Místnost, kde je ta karanténa? Zkusím. Karanténa, ano, už je to tady. Velká, chceme velkou. No. Tyva, to se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Zkusíme to... No okej, okay, takhle by to šlo. Pak musím jít dodělat tu cestu, je to není tak jako divný. Tak, co nám ještě chybí? Asi máme všechno, já bych řekla, ale jasný, je to bez elektřiny. Takže. Aha, já to tady mám napsaný.
vše. On to bývá jinak? Já jsem trošičku zmatená. Jo, jo, to je on čo? Teda doufám, že tohle dává tu elektriku. Otočíme to nějak. Tak. Tak, měla by tady být elektrika. A tímhle se musíme řídit. Tímhle se pak musíme řídit. Tak, dáme tady nějaký ty zaměstnance a budeme asi udělat trošičku tu zoo. Malilička, to kde jsou ty za... Já už jak se to mohla dělat. Tady takhle tímhle. Jenom mají tady kafe. Díl. A ok, když tak by mi sám řekl. A mám pocit, že nemáme tohle. Mhm. Budu nám dělat papu pro zvířátka. Tak. Tak to bychom měli. Myslím, že teda už fakt bychom měli mít úplně všechno. A nevypadá to špatně. Takže říkám, potom jim uděláme nějaký stromečky, keříky tady, aby to vypadalo líp, aby si prostě ty zaměstnanci cítili dobře. Tak a teď ta otázka. Kde byli ty zaměstnanci? Já vůbec nevím, já už si to fakt nepamatuju tady. Pečovatel. Pečovatele dáme zatím 3. Ošetřovatele dáme všechno po 3. Mechaniky 100%. Dáme 2. Bezpečnost dáme 1, já nevím, co tady on dělá. V tom prodejce zatím asi ne, nemáme žádný obchod. Veterináře dáme 3. A už jdou. Tak. Obchod se zvířaty furt nemůžeme, jak to? Máme tady obchodní středisko, ne? Aha, tak asi nemáme. Počkejte. Obchodní středisko, jo. Karanténa. Tady. Aha, tak tím pádem fakt ne. Ono nám prší! Tak to středisko můžu dát sem. Jen ho nějak inteligentně... Počkejte, otočíme. Tak. No. Tak a teď můžeme. Obchod se zvířata. My jsme se zvířata. My jsme chtěli zebry. Takže... Tady je musíme najít. Kde jsou zebry? Máme tady fakt hodně zvířátek, ale my momentálně asi chceme... Oh, flamínkáče. My chceme zebry. Teda co tady jde ještě udělat, je to, že si to zoo může, nebo tu zoo můžete udělat podle fakt reální. Tady máme zebry. Tak já nevím. Vem si holku. Vem si kluka. Ještě plodnost, ok. Ještě to docela jde. Tak, tady je máme. Teď jak se to dávalo, já už si to fakt nepamatuju, že lidi, já se fakt omlouvám. Že to nějak nevím, takže to tady budeme zjišťovat. Vím, že to bylo někde tady. Zvířata, jo. A tady si můžeme i pojmenovat, myslím, že tím nešlo. Takže přesunou, když to dáme sem. A já mám pocit, že předtím to šlo i otevírat. Že se mi to otevřelo samo. Přesunout. Přesunout. Takže máme 2 kluky. Jednu holku. Ježišmarja, ta voda tady. A my to zrychlíme, můžeme. By nám sem dal ty zebry, abych věděla vlastně všechno, co potřebujou, protože... potřebuji toho hodně. Tak. Máme tady zebru, tím pádem tohle nám úplně stačí. Stačí nám prostě 1. No a tady už se můžeme řídit. Traviny nízký, takže to tady jdeme snížit. Ježišmarja, co se stalo s tou... To je bláto. A moc si, že předtím tohle taky nefungovalo. A s půdou, hele, jsou si docela spokojený. Já nevím, já bych tam dala ten písek. Co se sem dává? Je to písek? Ono to takhle vypadá jako led. Takže velikost dáme asi nižší. A budeme se prostě řídit tím, aby jim to nevadilo.
Můžeme tady nechat trošku trávy, aby to zase nebylo úplně takový mizivý. Kopce nevím. Možná jim tam udělám nějaký maličkatý kopeček, ale nechám jim to tak. Ale mě štve, že je zrovna ta tma. Já nevidím nic pořádně. Nemůžu si nějak přesunout to počasí. No fakt nemůžu. Tak. No. Můžeme tedy dát vodu? Doufám, že si to všechno nějak pamatuju. Nevidím, já fakt lidi nevidím. Je to strašně příjemný na oči. Tak a ono se zase vrátila zpátky, travina, ne! Tak dáme tady vodu, můžeme? Jo, to by asi stačí. Ale ta travina je tam zpátky, takže my to musíme znova přemalovat, což mě jako mrzí. Namalujeme nízká. No ne, neboj, už to dáváme zpátky a pak bychom tady mohli dát nějaký to bláto. No, už jsou si nějak trošičku spokojený. Je to přece půda. Tak. No ještě by to šlo nějak urovnat. Úplně nevím zase, jak se to dělalo. Zdrsni to asi, ne. Táhnout, tak zkusíme tohle. Ne, ne, zase ne, vrací se nám půda. Tak lidi, já se omlouvám, jsem zpátky. Říkám, je to jako celá tady to blbý. Je to blbý. Znova tady musíme dát tu nízkou trávu. Aby byli trošičku aspoň spokojeni. Kde je ta tráva? Já jsem to tady udělala jenom minima. A já si dávám velmi vysokou, počkejte. No, ok, to byl opačný případ, tohle jsme nechtěli. Já si říkám, proč mi to roste. Zatím to asi necháme takhle. Potom to opravím, protože já vidím nic. Já vidím nic. Tak, jinak písek? Oni... Ok, potřebuju méně písku. Tak nic, toho jsem si úplně nevšimla. Takže jim tady dáme méně písku. Jsou to vybíraví. Jsem chtěla říct žirafy, ale ok. Zebry. Tak. Vysoká tráva, kde je vysoká tráva? Já dávám furt nízkou. No? Už? Nebo je toho už jako úplně málo? Že zase potřebuju... Čekejte. No aha, oni už měli moc nízké trávy, jim stačilo tady kopeček dát. Ok, už jsou šťastný, tak jo. Tak, rostliny. Biomy je, jsou traviny. Ok. Jde to tady teda nastavit? Pokud si to nějak pamatuju. Jak se to dělalo? Tak, ano. Traviny. Tak, všechno by se mi mělo teda ukázat, co má traviny. Takže my to tady můžeme nějak nazdobit. Zatím třeba jenom tak narychlo. A příště bychom to možná mohli udělat nějak líp. Takže dneska se pořádně asi na ty zvířátka nekoukneme. Nebo mě napadlo, že bychom to tady mohli ukončit z toho důvodu, abych se s tím vyhrála, protože už jenom ten začátek tady toho prostě něco zabere. Asi to uděláme takhle, já se s tím chci vyhrát, já chci vidět prostě, že, nebo takhle, že mám snahu, že prostě tam nedám jenom strom a nazdar a tím to hasne, já to chci prostě nějak víc zaplnit. Ok, takže dámy a pánové, ukážu vám zebru. Aspoň takhle, je nádherná. A pak uvidíte ty pohyby a všechno. Ok, tak my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!